já jsem Michael a děkuju, že se díváte na moje video. Dneska mám takovou radost, protože budeme dělat nový desert a ten desert je tiramisu. Ale ten tiramisu uděláme z čerstvého rybíze z zahrady a tam použiju mascarpone krém, tak jako tradicionální tiramisu je. Ten desert je velice jednoduchý a hlavně je velice elegantní na prezentace. Poté já vám ukážu, jak udělat tenhle desert. Na ten desert budeme potřebovat rybíz. A rybíz teď mi dozrává v zahradě. Poté jdeme natrhat rybíz. Wow. Dívejte se, jak je to krásný. Vypadá to už zralý. Já tady jenom ochutnám jednu. Bude to super. Tak já to tady budu teď dávat do misky. Teď uděláme ten dobrý sirup z rybíse. To znamená, tady mám ten rybíz, co jsem natrhal v zahradě. Na to 250 gramů. Na to přidám 100 gramů moučkový cukr a přidám šťávavou pulko a citron. A teď to jenom zamíchám a ono to hned začne pouštět tu šťávu, jo? Tak. A teď, jak je to dobře zamíchaný, tak já tady vezmu další mísu, na to dám síto a naleju to na té síto a teď z toho vymačkám tu šťávu. Z toho rybízu, ok? To znamená, takhle uděláme takovej sirup. Sirup už je hotový, já jenom to ochutnám, jestli je to... Wow, super, úplně úžasný. Teď uděláme ten krém. To znamená, začnu, že tady mám žloutky, dva žloutky. A k tomu přidám 80 gramů cukru. A začnu to takhle míchat, šlehat, až se mi to zbělí. Na ty našlohané vejce přidáme teď mascarpone. Tohle je 250 gramů mascarpone. A teď na ten mascarpone přidám šlehačku. Já jsem vzal 200 ml šlehačky, jsem to našlohal a mám šlehačku. A teď na to přidám. Teď to takhle zamícháme opatrně, jo, protože ta šlehačka je nafoukaná. Ten krém už máme připravený a teď to dám jenom do lednice, aby to trochu vychladlo. Já ještě dřív to jenom ochutnám. Úžasný, nejchutnější krém. Teď já vezmu ty piškoty, nebo italsky se to jmenuje savoyardi, a já... je zkrátím přibližně o jednu čtvrtinu. To znamená, já vezmu nůž tady velice ostrý a změřím přibližně okem takhle. A důvod, proč to dodělám, protože já tyhle piškoty budu nechat, aby stály a takhle budou stát lehce. Jo? To znamená takhle, teď vezmu tu druhou a teď jenom musíte se srafit, že přibližně je to stejná výška a zase ve stejném místě to takhle ukrojíme. Teď budeme stavět ten tiramisu z toho rybízu. To znamená, já budu potřebovat takový kolečko, jakýkoliv kolečko je OK. Já to dám na ten talíř, kde to budu servírovat a teď vezmu ten piškot, ten tiramisu piškoty a já to do toho sirupu, rybízový sirup, rychle namočím a vytáhnu. OK? A postavím to vevnitř. Teď vezmu druhou, udělám to samý.
mám udělanou tu korunku a teď co udělám, já vezmu takovej ten zbytek, co jsem vykrojil z těch piškot, taky to namočím a tohle udělám jako dno. Jo, to znamená, to hodím takhle dolů a bude to dole ve dne. A teď já to budu stavět tím, že vezmu ten mascarpone krém a naleju to jednu vrstvu takhle dovnitř, ok? Já si myslím takový 1,5 GC, to bude ok. A teď zase vezmu ten jeden piško, co jsem ukrojil, namočím ho a dám to jako druhá vrstva, ok? Přidám ještě ten mascarpone krém. A teď ještě přidám poslední vrstvu. Toho piškota, OK? A úplně nakonec dám poslední vrstvu toho krému. Jo? Znamená, takhle to bude vypadat a teď to dám do lednice aspoň na hodinu. To znamená, jestli máte pozvaní víc lidí, tak samozřejmě tohle uděláte toho víc a dáte to do lednice, aby se to celý stmelilo dohromady. Tak, už to bylo v lednici tak přibližně hodinu, už si to odpočinulo a teď, co já udělám, já tenhle forma pomalu vytáhnu takhle nahoru a ono to drží, OK? Co taky mám rád kvůli prezentaci. Já vezmu tady, to je takový textilní návin, taková stužka, tohle je takový moderní design a já tu formu, kde jsem měl vevnitř ten tiramisu, tak já na to udělám takovou mašli, udělám ten uzel a teď z tohoto odvlíknu a teď to dám na ten tiramisu jako hezká prezentace. Teď ještě vám ukážu jednu věc. Teď je to takový trendový. Teď se prodávají takový diamanty. Sice jsou to nepraví, ale vypadá to velice hezky, když to dáte na takovej talíř. To znamená, tady vám ukážu takhle. Například můžeme dát jeden diamant nebo dva takhle. A tohle už se to dá koupit tady v Česku a není to drahé. OK? Wow! Podívejte se, jak tenhle dezert dopad. Vypadá to krásně. Je to elegantní prezentace. A chuťově je to bombastický. Jsou to čerstvý rybíz ze zahrady. K tomu jsem udělal ten mascarpone a to je tak dobrý dohromady. Absolutně bombastický. Já to hodně doporučuji. A já mám velkou radost, protože mám zase nový recept, jak zpracovat rybíz. Děkuji moc krát, že jste se dívali na moje video a moc prosím, jestli se vám líbí video, dejte mi lajka a taky, jestli chcete odebírat moje videa pravidelně, stačí kliknout na ikonku odebírat. Děkuju.